Tento pořad obsahuje stvárnění skutečných událostí i očitých svědectví neobvyklých událostí. Televize Prima uvádí Bermudský trojúhelník. Legenda, záhada, obrovský hřbitov. Je to místo, kde se z nevysvětlitelných důvodů ztrácejí lodě a letadla. Stovky plavidel zmizely beze stopy, zmizely v nenávratnu. Nechápu, jak mohlo zmizet 23 mužů a nic po nich nezůstat, dokonce ani záchranné vesty ne. Co však zůstává, jsou znepokojivé otázky. Ty, kdo přežili, pronásledují vzpomínky, kterým nikdo nechce věřit. Zažil jsem časoprostorový skok. A nikdo je neumí vysvětlit. Spozdili se o 10 minut, kompas se otáčel dokola. Bylo to strašidelné. Najednou padla naprostá tma, nikde ani paprsek, vůbec nic. Myslela jsem, že umírám. Vynořilo se mnoho teorií. Geomagnetické anomálie, setkání s UFO. Vznášel se tam a zářil, počítám tak 2-3 minuty a otáčel se. Vládní konspirace. Jsem přesvědčený, že americká armáda ví o Bermudském trojúhelníku mnohem víc, než připouští. Ukrývá se pravda na tajné podmořské základně? A nebo v záhadném vzkazu od někoho, kdo by měl být mrtvý? Stálo tam. Byli jste mylně informováni, jsem naživu. Nyní se podíváme na tajemný trojúhelník ze všech stran. Podnikneme zatím nejrozsáhlejší výzkum této záhadné smrtící pasti. Zopakujeme tragickou vojenskou misi přímo do srdce Bermudského trojúhelníku, kdy se v jednom dni ztratilo 6 letadel se 27 muži na palubě. Ani po 60 letech nikdo nedokáže říct, co se s nimi stalo. Podnikneme podmořskou výpravu za nalezením jednoho z letadel, které se nikdo včetně námořnictva nepokoušel vyzvednout. Použijeme technologii NASA k prozkoumání bažiny, která dokáže pohltit celé letadlo. Snadno tam mohlo zmizet všech 5 strojů. A budeme sledovat bizarní spojení mezi trojúhelníkem a ztracenou Atlantidou. Ti lidé se náhle ocitli v situaci, kdy prošli branami jiné dimenze. A při této cestě zažijeme některé ze záhadných úkazů trojúhelníku na vlastní kůži. Měl jsem tento kompas, ještě jeden kompas a GPS a neshodovali se. Vydejme se tedy za odhalením smrtícího tajemství. Tam, kde se letadla, lodě, lidé a také rozum zčista jasna ztrácejí. Bermudský trojúhelník, šokující nové záhady. Bermudský trojúhelník, dlouho zahalený do hávu záhadna, si uchovává svá tajemství ve smrtících vlnách. Vstupují do něj zvědavci a dobrodruzi. Hele, podívejte se na tohle. Pro které je to riziko i romantika. Ale my zatím v nejrozsáhlejším pátrání spojíme nejbystřejší mozky a nejpokročilejší technologii, abychom trojúhelník pokořili a vyřešili některé z jeho největších záhad. Jde o potenciální cíl. Ale je to možné. Dobrý den, jsem Lester Holt. Naše jedinečné hledání pravdy o Bermudském trojúhelníku začíná jednou z největších záhad amerických dějin. Je 5. prosinec 1945. Právě skončila druhá světová válka a Vánoce jsou za rohem. A 27 příslušníků armády se doslova rozplyne ve vzduchu. Náš příběh se týká 5 námořních torpédových letadel Avenger. Tento typ se v Pacifiku osvědčil ve válce proti Japoncům jako smrtící zbraň. Ale toho dne letadla odstartovala na mírovou misi. Jednalo se o rutinní cvičný let nad oblastí, kterou dnes známe jako Bermudský trojúhelník.
Bohužel se žádné z nich ani pátrací letoun vyslaný je najít již nikdy nevrátili. Ve sporadických radiových hlášeních přijatých, než se letadla na dobro ztratila, je slyšet, jak velitel letky říká, že jim přestaly fungovat kompasy. Nyní, po 60 letech, tento veterán námořnictva, letoun Avenger, identický se zmizelými stroji, vykoná let v přesně stejném kurzu, aby zjistil, jestli se stane něco neobvyklého. Opojeďte a zastavte! Pilot Rick Siegfried se pokusí dodržet stejnou trasu letu, jakou měli letci v roce 1945 s použitím kompasu a orientací podle slunce a výhledem z kokpitu na orientační body. Je velká výzva vrátit se po letech k typu navigace používanému tehdy a okopírovat jejich trasu. Je známo, že mořeplavci počínaje Kolumbem si povšimli v těchto vodách podivných anomálií. Třikrát zaznamenali odchylky kompasu, které nedokázali vysvětlit, říká historik trojúhelníku Gian Quisar. A pak těsně před objevením nového světa spatřili na horizontu světla, která se vznesla do výšky, chvíli tam setrvala a pak zmizela. Na dvou lodích je vidělo několik mužů posádky. Podle Quisara ti, kdo zde zažili podivné úkazy a přežili, aby mohli vyprávět o podivném trojúhelníku, jsou ti šťastnější. V roce 1980 se zde ztratilo 35 letadel, v médiích však o tom nenajdete ani zmínku. Avšak 5. prosince 1945 se nevysvětlitelné zmizení pěti letadel, známé jako Let 19, a rovněž velkého hydroplánu, přezdívaného Martin Mariner, vyslaného na jejich záchranu, stalo jednou z hlavních zpráv. A dodnes zůstává jednou z největších záhad okolo Bermudského trojúhelníku. Ani po 60 letech stále nikdo nedokáže říci, co se s nimi stalo. Jak se může ztratit během jedné noci pět letadel a navíc záchranný letoun, že se po nich nenašla ani stopa, a to navzdory podrobnému podmořskému mapování, podvodním kamerám a podobně. Tato tragédie v podstatě odstartovala záhadu Bermudského trojúhelníku. S termínem Bermudský trojúhelník přišel v roce 1964 spisovatel Vincent Geddes. Od té doby se oblast nazývala různě, mimo jiné i Ďábelský trojúhelník a Trojúhelník smrti. Geddes definoval trojúhelník jako oblast mezi pobřežím Floridy, Puerto Rica a Bermudami. Avšak dnes historici tvrdí, že se podivné jevy, typické pro trojúhelník, vyskytují v mnohem větší oblasti ve tvaru lichoběžníku, jenž pokrývá téměř 4 miliony čtverečních kilometrů a lemuje celé východní pobřeží Floridy. To už je pořádný kus oceánu. Avšak náš výjimečný tým vědců směřuje přímo do srdce trojúhelníku, aby pátral po jednom konkrétním místě, po jednom konkrétním letadle. Tohle jsou poslední ohlášené souřadnice, než se zřítil do oceánu. Náš tým, vedený uznávaným mořským archeologem Davidem Brightem, vůbec poprvé propátrá oceánské dno a pokusí se najít letoun, který se beze stopy ztratil 5. prosince 1945. Toto je hydroplán, který tajemně zmizel i s 13-členou posádkou z obrazovek radarů námořnictva již po 20 minutách letu. Ve stejnou chvíli, kdy se letadlo ztratilo z radarů, posádka tankeru plujícího v dané oblasti ohlásila, že na obloze spatřila ohnivou kouli. Další svědkové na pobřeží viděli nad mořem podivnou zelenou záři. 90 minut po spatření exploze tanker Gaines Mill ohlásil nález olejové skvrny na vodě, ale žádné trosky, ani lidská těla nenalezl. Vybuchl Martin Mariner samovolně přímo za letu? A pokud ano, kde jsou trosky? A nebo ho pohltilo nějaké náhlé zakřivení časoprostoru? A co Let 19? Pětice Avengerů, která se ztratila již dříve ve stejnou noc. Ve Spielbergově filmu Blízká setkání třetího druhu se posádka letu 19 vrátí na zem na palubě vesmírné lodi mimozemšťanů. Jde jen o hollywoodskou fantazii? Poručíku, vítejte doma. Dějí se tam věci, o kterých nic nevíme. Já na ně neznám odpověď. David White však zná lecos o zmizelém letu, který se stal začátkem záhady Bermudského trojúhelníku. V roce 1945 byl White leteckým instruktorem na námořním letišti Fort Lauderdale.
Prostor volný, proveďte přelet. Často létal stejnou cvičnou trasou a ve stejném typu Avengeru jako zmizelá letadla. Tyto lety probíhaly každý den. Jednalo se o navigační výcvik, jeden ze tří nebo čtyř, které jsme podnikali, a byl opravdu celkem jednoduchý, bezproblémový. Jedná se o jednoduchý tříbodový let. Stroje odstartují z Fort Lauderdale, provedou nácvik bombového útoku na Starý vrak na útesech Kvočny z Kuřaty u Baham a pak pokračují na východ. Nad velkým třmenovým ostrovem pak mladí navigátoři mají obrátit k severozápadu, přeletět Velkou Bahamu a za velkým plachtovým ostrovem zamířit domů. Když jde všechno dobře, let trvá 2,5 hodiny. Všichni už měli letecké odznaky a těm cvičným letům říkali kurz operačního výcviku, což byl poslední nácvik pilotů před přidělením k letkám. Ale let 19 probíhal katastrofálně. 90 minut po startu instruktor Charles Taylor začal tvrdit, že nejsou tam, kde by měli být. To, že by se pilot s tolika nalétanými hodinami náhle ztratil nad Bahamami, je naprosto výjimečné. Nevzpomínám si, že by se to někdy předtím stalo. Podle oficiálních přepisů Taylorovy radiokomunikace se mu pokazily kompasy a usoudil, že svedl let 19 z kurzu. Vůbec nevím, kde jsme. Museli jsme se po posledním obratu ztratit. Není ale jasné, jestli i ostatní piloti měli také na kompasech podobně zmatené údaje. Proč ho ostatní čtyři piloti neopravili a neřekli mu, že drží kurz? Proč ho slepě následovali? To je právě velká záhada. Ještě větší záhadou je, proč let 19 nikdo nedokázal zachytit na radaru. Ať už šlo o cokoliv, Taylorův hlas byl přes občasné statické poruchy v éteru jasně slyšet a bylo zřejmé, že má potíže. Jsem si jistý, že jsem nad ostrovy, ale nevím, jak vysoko a nevím, jak se vrátit do Fort Lauderdale. V 16.26, tedy v čase, kdy měli přistát, je let 19 ve velkých potížích. Zbývá hodina denního světla a palivo přibližně na 2 hodiny. A mezi piloty vypukne hádka, kterým směrem letět dál. Když poletíme pořád na západ, dostaneme se domů. Taylor se však domnívá, že jsou nad ostrovy a chce zamířit na severovýchod, kde je podle něj floridská pevnina. Ale jeden z jeho svěřenců, kapitán námořní pěchoty Edward Powers, jenž měl vlastně vyšší hodnost než Taylor, se domníval, že letadla jsou v podstatě na svém kurzu nad Bahamami. Powers proto chtěl zamířit na západ. Zdá se, že v tomto bodě došlo mezi Powersem a Taylorem k hádce. A jen pár minut poté, co zamířili na východ, je slyšet, jak Taylor namítá, že se nedostali dostatečně daleko na východ. A tak v tomto okamžiku Powers zjevně na vlastní odpovědnost odklonil let na západ a převzal velení letu. V 17.15 s ubývajícím světlem a žádnou pevninou v dohledu je slyšet Taylora, jak připravuje s letem 19 přistání na hladině oceánu. Až se první z nás dostane pod 40 litrů benzínu, všichni přistaneme společně na hladině. Rozuměli jste všichni? V 19.04 je obloha nad Atlantikem neproniknutelně černá a blíží se bouře. Nakonec je zachycena zpráva dalšího pilota z letu 19, Josepha Bossiho. Je krátká a jen stěží srozumitelná. Foxtair 3, Foxtair 3, Foxtair 3, volá Foxtair 8. To je naposledy, kdy někdo slyšel o letu 19. Příštího rána za rozbřesku se David White zapojuje do největší námořní záchranné operace v dějinách amerického námořnictva. Námořnictvo nejenže pohřešuje letku torpédových letadel a jejich posádku, ale naprosto neuvěřitelně zmizel i hodně velký pátrací letoun, který se vydal tato torpédová letadla hledat. Jen tento letoun měl na palubě 13členou posádku. Velmi nás překvapilo, že jsme po nich nenašli ani stopu, žádné trosky, prostě nic. S jistotou jsme čekali, že nalezneme ve vodě piloty. Každý z nich měl záchrannou vestu. A na každém z letadel byl navíc záchranný gumový člun pro 3 muže. Po 4 dnech byly pátrací akce odvolány a 27 příslušníků námořního letectva se oficiálně ocitlo na seznamu osob ztracených na moři. Ale bylo tomu tak? 3 týdny po ukončení pátrání rodina jednoho z vojáků obdržela tajemný telegram, který celou záhadu jen prohloubil. A my doufáme, že tuto záhadu nyní rozřešíme.
Ten předmět musí být někde tady. Podle těch temných stínů myslím, že vystupuje ze dna. Letoun byl vybaven dvěma nádhernými motory Pratt & Whitney a ty by šly ke dnu jako kámen. Mnoho dobrodruhů se pokoušelo Avengery najít, ovšem neúspěšně. Naše pátrání po nich se soustředí do nové oblasti. Papouštím! Ale než se k němu dostaneme, začneme nové pátrání. Výpravu, která ještě nikdy nebyla podniknuta, abychom objevili ztracený pátrací letoun Martin Mariner. Měli dojem, že mají špatné souřadnice a proto narazili na hladinu hodně prudce. Jestli se našim vědcům a potápěčům podaří najít alespoň malý úlomek, jakoukoliv stopu po Marinerovi i pod hladinou, kde námořnictvo tvrdí, že skončil, pak současně nalezneme klíč i k záhadě staré 60 let. Potopili se v této oblasti oceánu. Já o tom nemám nejmenší pochyby. Za okamžik uvidíte UFO v Bermudském trojúhelníku. Odříkal jsem modlitbu na rozloučenou, protože to, co jsem spatřil, bylo opravdu šokující. Existuje nějaký skrytý důvod, proč je zrovna zde vojenská základna? Myslím, že základna Autek ukrývá UFO i USO a že něco z tohoto fenoménu pochází právě z této základny. Ale nejdříve. Potenciální cíl je právě zde. Získáme první faktické důkazy o jedné z největších záhad trojúhelníku? Bermudský trojúhelník. Šokující nové záhady za okamžik pokračuje. Nad Bermudským trojúhelníkem zapadá slunce. Je příjemný prosincový večer roku 1945 a celkem 27 amerických vojáků letí do záhuby. Pět torpédových letadel na rutinním cvičném letu nad touto oblastí se ztratí. A jako neuvěřitelná schoda okolností se i velký pátrací letoun námořnictva, vyslaný na jejich záchranu, doslova vypaří ve vzduchu. Nezbyde nic, jen olejová skvrna na hladině oceánu. Záhada, co se stalo s těmito letadly právě této noci, odstartuje popkulturní legendu. Jak se mohlo ztratit pět letadel? Gian Quisar ve své chystané knize o letu 19 nabízí šokující nové důkazy na podporu své teorie, že ztracená letka nespadla do oceánu, jak tvrdí námořnictvo, ale namísto toho přistála ve velké bažině v Georgii. Existuje jen jediné místo, kde mohli takto zmizet. Vanul vítr stále od jihozápadu. Mohli letět s jeho podporou zády. Kdyby se obrátili na jihozápad, dostali by se rovnou do srdce bažiny Aukifenuki. Abychom ověřili Quisarovu teorii, že pět Avengerů skutečně přistálo v georgijské bažině Aukifenuki, jako vůbec první jsme si vzali na pomoc vybavení NASA, abychom mohli po ztracené letce v těch místech pátrat. A navíc do této doby s nevídaným týmem vědců, oceanografů a hlubokomořských potápěčů jsme se pustili do průzkumu mořského dna. Podle svědectví posádky tankeru Gaines Mills zde byl spatřen záblesk ohně na obloze, a to přesně ve chvíli, kdy se Mariner ztratil z obrazovek radarů námořnictva. Začneme pátrat tady, že? Ano. Co hledáme? Hlavně motory, ty by tady měly někde zůstat. Ten předmět, co jsme objevili, má asi 7 metrů. Je takhle vysoký a takhle široký. Klidně by mohlo jít o trosku z letadla. Pokud uspějeme, najdeme jednou provždy odpověď na otázku, co se s těmi letadly stalo. A pokud ne, záhadný osud posádek těchto strojů znovu zůstane jen předmětem spekulací. Nemohlo se hrát svou roli, jak mnozí předpokládají, že Bermudský trojúhelník leží na křižovatce kosmických sil, kde neplatí běžná pravidla času a prostoru? Je možné, že potopené zbytky pokročilé civilizace stále ovlivňují ohromnou oblast oceánu? Podívejte se do tváří zmizelých. Představte si je, jací tehdy byli, z masa a krve, živí jako vy nebo já. Kde jsou asi teď? Přestože uběhlo již 60 let, každý z nich tu nechal ty, kteří je milovali, a stále vzpomínají na den, kdy se ztratili, jako by to bylo včera. Byl jedním z nejvyšších v rodině. Štíhlý a velice sympatický. A dívky po něm prostě šílely. A 22-letý Donald Arsenault stejně tak šílel po dívkách. Prakticky každý dopis, který poslal domů do Lafayette v Louisianě, obsahuje fotografii, na které je s nějakou mladou ženou.
Večer 5. prosince 1945 jeho starší sestra Eileen sama pracovala u námořnictva u posádky ve Washingtonu, usedá, aby napsala Donaldovi dopis. Milý Donalde, mám radost. Co ale Eileen neví je, že právě v tomto okamžiku se její bratr Donald, sloužící na Floridě jako radista Martina Marinera, dostane do dějin. Mariner s Donaldem Arsenoem a dalšími 12 členy posádky na palubě zamířil východně na záchranou misi pátrat po 5 Avengerech, které se měly zřítit v oblasti, která se nyní nazývá Bermudským trojúhelníkem. Už nikdy o něm neslyšeli. Vzpomínám si, jak můj otec pak dostal ten telegram. Myslím, že jsme byli všichni nadšení, protože jsme se těšili, že se vrátí domů. Námořnictvo 4 dny pročesávalo oceán loďmi i letadly a hledalo nějaké stopy po Marineru Donalda Arsenoa a 5 ztracených Avengerech. Slyšeli jsme ve zprávách, že jde o největší pátrání od zmizení Amelie Earhartové. Jenže námořnictvo nic neobjevilo. Ani záchranou vestu, ani gumový člun, dokonce ani papírový kelímek. Předpokládalo se, že někdo, třeba neopatrný kuřák v letadle prosáklém benzínem, způsobil explozi Marinera. Jenže proč se pak nenašly vůbec žádné trosky? Bez jejich nálezu, jak by si mohl být někdo něčím jistý? Bylo to zde, v této pusté části oceánu, asi 40 kilometrů od pobřeží Floridy, kde Gaines Mill nahlásil nález olejové skvrny poté, co posádka viděla záblesk na noční obloze. Zaznamenali si souřadnice, proto začínáme naše pátrání po zmizelém Marineru a jeho posádce zde. Naše výprava je úplně první, jež bude pátrat po tom, co se stalo s Marinerem pod hladinou. Potřebujeme zamířit na jihozápad Riku. Velitelem výpravy je David Bragg. Jak se dostaneme k první linii? Zásadový vědec, který věří, že co se vzneslo, musí někde zase spadnout. Letoun byl vybaven 2 nádhernými motory Pratt & Whitney a ty by šly ke dnu jako kámen. S pomocí vlečného sonaru a magnetometru pouze 25 metrů nad dnem a díky pečlivému pátracímu plánu průzkumu v okolí posledních souřadnic Marinera je náš tým přesvědčen, že konečně objeví tak dlouho ztracený kus historie. Jestli tam dole něco je, najdeme to. Máme magnetometr k přesnému měření magnetického pole Země. Pokud narazíme na něco ze železa nebo oceli, uvidíme to. Jestli je však historie skutečně naší učitelkou, nalezení Marinera nebude snadné. Podle některých odhadů se tu beze stopy ztratilo kolem 1000 lodí a letadel a počet obětí dosahuje čísla 8000. Mezi nimi posádka americké lodi Kyklop v roce 1918. Zmizela prostě beze stopy a s ní 309 mužů posádky. A nikde po tolika námořnicích nezůstala jediná stopa. Nákladní loď Marine Sulphur Queen v roce 1963 a Sylvia Osa v roce 1976. Ať už ty lodě potkalo cokoliv, bylo to neuvěřitelně ničivé. Vymazalo je to ze světa, nikdo nepřežil. V roce 1980 nákladní loď Pouet zmizela také bez jediné stopy. 160-metrová loď nevezla nic nebezpečného, jen krmnou kukuřici. Ztratila se severně od Bermud, aniž by vyslala nouzový signál. Někteří připisují tato zmizení na vrub lidské chybě z doby, kdy ještě nebylo technicky dokonalé satelitní vybavení. Jenže pravdou je, že plavidla a letadla mizejí v trojúhelníku nepříjemně často bez varování a beze stopy. Menší lodě a čluny se v trojúhelníku ztrácejí pravidelně v počtu 12 až 20 ročně. V roce 2000 a 2001 v Karibiku zmizely 2 sesterské lodi. Majamská pobřežní hlídka si je jasně vědoma nebezpečí na otevřeném moři, které tvoří oblast Bermudského trojúhelníku. Tato jediná stanice je zodpovědná za 20% pátracích a záchranných výprav ve státě. Pobřežní hlídka nepodporuje mýtus o Bermudském trojúhelníku. Oceán nic nepromíjí. Když uděláte chybu, zaplatíte za ní. A existuje tu spousta faktorů, které mohou přispět ke ztrátě letadla nebo plavidla. Ale podle historiků jako Quisar, samotná lidská chyba nemůže způsobit všechna ta bizarní zmizení v trojúhelníku. Oblast a její záhada jsou naprosto reálné, ztrácejí se další lodě a letadla. A alespoň v některých případech z neobvyklých příčin. V roce 1978 malé pronajaté letadlo letělo z Fort Lauderdale do Havany a zmizelo z radaru.
V roce 1954 speciální let námořnictva na Azorské ostrovy zmizel se 44 cestujícími a posádkou. Podle nákladového listu bylo na palubě 111 záchranných vest a 5 gumových člunů. Opět žádné trosky. To se stává až příliš často. Dokonce i Charles Lindbergh měl podle záznamů v trojúhelníku na mále. V roce 1928, rok po jeho sólovém letu přes Atlantik, se Lindbergh vydal na noční let z Havany do St. Louis. Podle zveřejněných záznamů letu někde nad pobřežím Floridy se Lindberghův kompas začal otáčet sem a tam a než vyšlo slunce, byl již daleko od svého kurzu a mířil na otevřené moře. Dole na hladině naše výprava již také poprvé ochutnává první zrádnosti trojúhelníku. Jak jsme blízko! Zatímco se snažíme dostat naše potápěče na pozici nad slibnou cílovou oblastí, kapitán Eric Smith uvidí něco, s čím se za všechny roky strávené na moři nesetkal. Měl jsem tento kompas, ještě jeden kompas a GPSku a neshodovali se. Jestli se mi to už někdy stalo? Ne, nikdy. Mohli by chybně ukazující kompasy způsobit to, co se stalo v 45. letu 19? Abychom to zjistili, vyslali jsme Avenger, jeden z asi jen tuctu ještě provozu schopných, aby zopakoval let 19 bermudským trojúhelníkem. Všechny nás učili již od samého počátku důvěřovat přístrojům. Kompas je velice spolehlivý a naprosto jednoduchý přístroj. Rick Siegfried je zkušený pilot United Airlines, který létal po celém světě s Boeingem 747, ale také již pilotoval tento TBM Avenger pro Muzeum válečného letectva v Ohio. Pokusíme se co nejpřesněji zopakovat let bez použití moderní navigace, jen pomocí hrubé navigace odhadem. Přesně jak se to tehdy dělalo. Ještě zkontroluj, jestli neuniká olej. Přesvědč se, jestli je všechno pevně dotažené. Siegfried dobře zná historii letu. I celou legendu, kvůli které je tady. Jsem pevně přesvědčený, že se tam tehdy stalo něco nevysvětlitelného. William Kittinger je skutečným svědkem a to jednoho z nejpodivnějších zmizení, ke kterému kdy v trojúhelníku došlo. Pracoval u letové kontroly v St. Thomas, když dvoumotorový letoun Navajo, který se přibližoval k letišti, náhle prostě zmizel. Když se mi ohlásil 3,5 kilometru před přistáním, požádal jsem ho, aby si zapnul přistávací světla. A když to udělal, měl jsem s ním vizuální kontakt. Pak jsem se opět soustředil na startující letadlo. Sledoval, jak odlétá. A když jsem se podíval zpět, abych navedl Navajo na přistání, nic tam nebylo. Jeho přistávací světla zmizela a ztratil se také z radaru. Kittinger usoudil, že se letadlo zřítilo do mělké vody těsně před letištěm a ihned to oznámil pobřežní stráži. Vůbec nic nenašli. Ani stopu po letadle. Žádné zprávy o pádu letadla, prostě zmizelo. Přijde mi to velice strašidelné. Náš tým vědců je přesvědčený, že s hledáním zmizelého Marinera budou mít víc štěstí. Tamhle je náš potenciální cíl. Hodiny vlečení senzorů nad dnem prokázaly jedno. Místní dno vypadá jako měsíční krajina, je ploché a tvrdé. Kdyby na něm leželo cokoliv vyrobené lidskou rukou, viděli bychom to. Jsme nad cílem číslo 2, který jsme určili. Myslíme si, že ten kus, co tam leží, pochází možná z křídla letadla. Že jde o kovovou trosku letadla. A to by bylo skvělé. Za okamžik uvidíte. Bizarní úkaz v trojúhelníku. Jak jsem vletl do tunelu, čas a prostor se začaly měnit. Mohou být odpovědí červí díry? Musíte otevřít mysl i možnosti, že existuje civilizace o miliony let vyspělejší než ta naše. A navíc je tu naše vlastní mise, při níž opakujeme neblahý let 19. Bermudský trojúhelník, šokující nové záhady, za okamžik pokračuje. Již 60 let je nejvíce matoucím tajemstvím bermudského trojúhelníku zmizení letu 19. 5 námořních Avengerů se vydalo z pobřeží Floridy na rutinní cvičný let a nikdy se nevrátilo. Olej má sklon se schromažďovat na dně válců. Proto se musíme přesvědčit, že netvoří hydraulickou zátku. Pilot Rick Siegfried se chystá opakovat cestu, kterou měl onoho dne naplánovanou let 19.
Jde jen o jeden z bodů našeho mnohostranného projektu pátrání po tom, co se přihodilo v prosinci 1945. Možná se něco dozvíme o tom, proč ztratili kurz nebo ponětí o čase a své pozici. Siegfried poletí v námořním Avengeru ze druhé světové války, identickém se ztracenými stroji, a bude provádět navigaci kurzu stejným způsobem jako piloti 60 let před ním, tedy pomocí kompasu, slunce a orientačních bodů. Nádrž plná, olej v pořádku, tak jdeme na to. Naším plánem je odstartovat z Fort Lauderdale, letět východně 180 km, pak se stočit na severozápad k velkému Třmenovému ostrovu. Pak letět 117 km, otočit na jihozápad kolem velkého plachtového ostrova a podniknout 193-kilometrovou zpáteční cestu. Námořní letiště, odkud let 19 odstartoval, je nyní mezinárodní hollywoodské letiště Fort Lauderdale. A stejně jako pět letadel zmizelých v roce 45, i my startujeme za téměř jasného nebe. Nádherný den, výborná viditelnost, před námi jen ojedinělé mraky. Sledujeme trasu letu 19, míříme nad útesy k Vočny z Kuřaty. Útesy by měly být po této straně majáku a trochu jižněji. Nacházíme útesy. Jsou to ty skály, co vyčnívají z vody. Prohledáváme útesy, nevidím žádné vraky, mohou být trochu dál na jihu. Ale není to ani stopy po starém vraku, který let 19 cvičně bombardoval. Zůstáváme na stejném kurzu, oblétáváme je asi 15 minut a pak pokračujeme k jihu. Proč nezamíříme k malému Třmenovému ostrovu? Dole na hladině strávili naši odborníci několik dní systematickým prohledáváním tohoto úseku oceánu po troskách Martina Marinera, který zmizel při pátrání po letu 19. Zde se podle námořnictva Mariner ztratil z radarových obrazovek a zde také proplouvající tanker nahlásil nález olejové skvrny. Spouštím! Všechno naše pátrání a veškeré domněnky vedou právě k tomuto místu a tak pošleme dolů potápěče. Jedna z našich lodí, Sea Dog Diver, objevila nějaký cíl. Je velký, kovový a asi 25 metrů pod hladinou. Může jít o součást Martina Marinera, který zmizel před 60 lety a odstartoval tak záhadu Bermudského trojúhelníku? Andrew Driver, bývalý příslušník britských speciálních jednotek, to hodlá zjistit. Andrew neví, co ho očekává na konci ponoru, a tak postupuje pomalu. Musí přemáhat silný proud. Ve 12 metrech, asi v polovině sestupu, je viditelnost jen asi 4,5 metru. Není to ideální, ale dostatečné k nalezení velkého kusu letadla, pokud tam je. Náhle v 18 metrech teplota vody prudce poklesne a viditelnost se sníží na polovinu. Andrew narazil na termoklima, vrstvu studené vody a hustou populaci planktonu, což mu ještě stíží pátrání po cíli. Andrew pokračuje v ponoru. Neuvědomuje si však, že sestoupil až na dno, dokud na ně nenarazí. Použije provaz k odměření vzdálenosti od místa, kam dopadla ponorná závaží, a začíná pak plavat dokola ve zvětšujících se kruzích, dokud se před ním postupně nevynoří obrys předmětu. Vypadá to na dílo lidských rukou. Jde o trosku, kterou hledáme? A nebo jen o němý pozůstatek jiného zmizení v Bermudském trojúhelníku? Pod touto pableskující hladinou leží přímo hřbitov plný vraků bezejmenných plavidel. Jejich konec ve vlnách zůstává záhadou. Nalezení trosek lodí a letadel, která tu zmizela, by nemělo být se současným technicky dokonalým sonarovým vybavením nijak obtížné. Není to zase tak velký kus oceánu, když vezmeme v úvahu, co všechno dokáže dnešní elektronika. Jenže z neznámých důvodů se v trojúhelníku jen zřídka kdy najdou nějaké trosky. Musí jít o něco specifického pro tuto oblast. Lodě a letadla se ztrácejí všude, ale ne tak často a s takovou záhadou. Nikdy se nic nenajde. A v tolika případech. V případech zahrnujících nárazy nebo exploze mohou být trosky odplaveny golfským proudem, který protéká přímo středem trojúhelníku. Jedná se o jeden z nejrychlejších proudů na světě. Je jako oceánská superdálnice. To znamená, že i trosky mohou být odplaveny hodně rychle. Avšak těžké části jako motory letadel, nákladní lodě a velké zábavní jachty by měly zůstat na dně.
Proto jsou zmizení lodí o to záhadnější, ale nemáme k nich žádné informace, protože Bezpečnostní výbor pro mezinárodní dopravu ani pobřežní stráž nevyšetřuje zmizení zábavních a rekreačních plavidel. Části trojúhelníku jsou neuvěřitelně hluboké. Severně od Puerto Rica se nachází Portorický příkop, kde byla naměřena hloubka přes 9 kilometrů, jde o nejhlubší místo v celém Atlantiku. A hned vedle ostrova Andros na Bahamách najdeme i takzvaný oceánský jazyk. Ta hloubka se zde skokem mění ze stovek do tisíců metrů. Tento spád se dramaticky liší od zbytku bahamského dna, které je mimořádně mělké. To vytváří jedinečné podmínky pro počasí a vlny. Takto stísněný prostor funguje jako suchozemský kaňon. Voda a zejména vlny se prostě chovají velmi podivně. Hans Graeber je oceanografem na Univerzitě Miami a specializuje se na ničivé vlny. Ničivé vlny jsou velké vlny, které neodpovídají vzorcům klasických vln na povrchu v daném čase. Mohou být nebezpečné a až 37 metrů vysoké. Graeber se domnívá, že právě ničivé vlny mohou způsobovat tak četná záhadná zmizení lodí. Velmi často se objevují bez jakéhokoliv varování. Prostě jsou náhle tady. Mohou zalít palubu sebe větší lodi. A v některých případech jí i rozlomit vedví. A nebo jindy ji stáhnout pod hladinu. Pokud je v tu dobu někdo na palubě, myslím, že má jen velmi malou naději, že ho ještě někdy naleznou. Na jaře roku 2005 cestující norského Úsvitu, obrovské výletní lodi plující z Baham do New Yorku, zažili hrůzu z ničivé vlny na vlastní kůži. Do boku lodi z ničeho nic udeřila 20-metrová vlna. Mnoho cestujících bylo zraněno, okna kajut rozbitá a 62 kabin zaplaveno. Ničivé vlny jsou přitom jen jednou z nečekaných nástrah trojúhelníku. A nebezpečné zrádné počasí je tou další. Počasí se zde může měnit velice rychle. Dokonce z hodiny na hodinu, a zejména v létě. Během krátké doby se zde můžete dostat do pořádné bouře. Touto oblastí se přežene průměrně 5 hurikánů ročně. Běžné jsou i průtrže mračen a tornáda, jako toto na jižní Floridě, a přiženou se zčista jasna. Také nad mořem jsou častá tornáda, která nasají a vyplivnou bez rozdílu vše, co jim přijde do cesty. Zrádné počasí a vlny v trojúhelníku mohou ohrožovat lodi, ale nevysvětlují všechna ta zmizení ani neodpovídají na matoucí záhadu. Proč se tolik lodí a letadel jako Mariner ztrácí bez jediné stopy? Všechno, co klesne pod hladinu oceánu, najde nový život na jeho dně. I náš cíl, který vrhal na obrazovce sonaru tak slibný stín, vypadá nyní zblízka docela jinak. Je celý pokrytý korály a hemží se podmořským životem. Předmět, který Andrew Driver našel, měří 1,20 m na šířku a asi 2,5 metru na délku a vyčnívá na metr z mořského dna. Vypadá jako vyrobený lidskou rukou. Ale co to je? Andrew odstraňuje usazeniny desetiletí a začíná na tomto úlomku z jiného času hledat něco, co by nám ho pomohlo určit. V matném přísvitu v hloubce oceánu doufá, že najde sériové číslo, emblém nebo výrobní štítek, prostě cokoliv, co by mohlo odhalit původ artefaktu. Po 20-minutovém pátrání se Andrew vrací na hladinu a náš tým napjatě čeká, co uslyší. Našli konečně alespoň úlomek ztraceného Marinera? Za okamžik uvidíte. Tajemný vzkaz od mrtvého člena posádky vzbudil u rodiny podezření o roli armády v letu 19. Teta až do své smrti věřila, že je Georgie naživu. Cítila, že jde o krycí akci. Má v případě bermudského trojúhelníku vláda co skrývat? Někteří lidé si myslí, že Outek je něco jako oblast 51 a že tu provádějí pokusy s mimozemskými kosmickými plavidly. A dále i nás bermudský trojúhelník vyděsil. Uvidíte za chvíli. Zde, na okraji bermudského trojúhelníku, je moře mrtvolně klidné.
Náš tým se domnívá, že jako první po 60 letech mohl objevit nějakou stopu po zmizelém Marinerovi. Ale po 20 minutách zkoumání pozůstatku na oceánském dně se odborník na potápění Andrew Driver vynořil s více otázkami než odpověďmi. Jak ten kus vypadá? No, není na něm nic, co by křičelo, že jde o kus letadla, ale za 60 let, pokud k němu patřil, pořádně obrostl a změnil se. Dokázal si z něj kus odloučit? Očišťovali jsme ho a škrábali kolem něj šroubovákem. Nechtěli jsme ho ani útesně jak poškodit, jen zjistit, jestli nenajdeme něco konkrétního nebo kovového, ale nic takového jsme neobjevili. Bohužel. Po dalším ponoru a následných rozhovorech se tým rozhodl, že ať je to cokoliv, jde o příliš poškozený úlomek, než aby se dal identifikovat. Vedoucí expedice David Bright se vzhledem ke kilometrům oceánského dna, které ještě musí prozkoumat, rozhoduje pokračovat dál. Je přesvědčený, že velké pole trosek, které hledá, již brzy najdou. Ale ti, kdo v Bermudském trojúhelníku něco zažili na vlastní kůži, tvrdí, že čistá věda a logika nemohou plně objasnit, co se tam děje. Někteří trvají na tom, že jde o něco mimozemského. Když jsem viděl, co jsem viděl, myslím si, že na záhadě Bermudského trojúhelníku něco je. Doug Gerdon a Paul Vance prožili setkání se záhadnými silami trojúhelníku. V červnu 2001 se vydali na jachtě na plavbu z Floridy na Bahamy. Právě padla noc, když se začalo dít něco, co jim jednou provždy změnilo život. Byli jsme asi 20 kilometrů od pobřeží. Sledoval jsem oblohu a pozoroval letadla mířící do Miami. Všiml jsem si zvlášť jednoho světla. Ono rychle letělo přes oblohu a pak se náhle zastavilo. A co se stalo pak? To světlo a mrak kolem něj se změnili na neklidnou svítící mlhu, která se začala pomalu otáčet jako vír. Já se na to díval jako uhranutý. No pochopitelně. Něco takového jsem ještě nikdy neviděl. Ale bylo to tam a zářilo. Odhaduji tak 2-3 minuty a otáčelo se. Bylo to, jako by to světlo dorazilo do předem určené pozice. A ten oblak se formoval pod ním, skoro jako by šlo o nějaké dveře. A pak světlo prošlo těmi dveřmi nebo branou. Potom však události dostaly děsivý nádech. Jediný motor na lodi, jediný, který je mohl nést přes golfský proud, náhle začal vynechávat. Zrovna když jsme uviděli to světlo a začalo se ztrácet, objevily se problémy s motorem. Vance a Gerdon museli bez motoru uprostřed noci plachtit zpět na Floridu. Jsou otřeseni tím, co viděli na obloze v trojúhelníku, a zároveň cítí úlevu, že unikli. Zrovna jsem odříkal poslední modlitbu, považoval jsem to za něco opravdu šokujícího. Chtěl jsem se ujistit, že mi budou všechny hříchy odpuštěny. Bylo to UFO? Zprávy o spatření záhadných světel na obloze se objevují již staletí. Vzpomínáte si na světla zaznamenaná Kolumbem těsně před objevem Nového světa? Je možné, že by již tehdy navštěvovali trojúhelník bytosti z jiné galaxie? Letadlo se tehdy chovalo podivně. Pilot Bruce Gernon se při letu u pobřeží Floridy setkal s UFO. Mělo to tvar talíře, jako frisbee. Bylo to obrovské a jasně zářilo. Náhle se to obrovskou rychlostí vyřítilo k nám. Odříkal jsem poslední modlitbu a zahnul co nejostřeji doleva. Byl to příšerný šok. A když jsem se po obratu ohlédl, bylo to už pryč. Jedno z nejznepokojivějších zaznamenaných setkání s UFO vůbec se odehrálo v roce 1980 u pobřeží Puerto Rica. Pozemní kontrola zachytila pilotovo panické volání. Letíme ze Santa Dominga do San Juanu, ale na našem kurzu se objevil podivný objekt a donutil nás třikrát změnit kurz. Teď je právě přímo před námi na jedné hodině. Jmenoval se José Maldonado Torres. Hlásí podivný objekt ohrožující jeho letoun, jenž ho donutil třikrát změnit kurz. Stále volá Mayday. Mayday! Mayday! Je zřejmé, že je tentokrát naprosto zoufalý. Při poslední relaci zmizí. Pár minut na to se na obrazovce radaru objeví další bod, mířící opačným směrem, který se nehlásí. Pak se z radaru ztratí i on. Hraje ve zdejších zmizeních roli UFO?
anebo je jen jednou z mnoha záhad trojúhelníku? Po třech dlouhých dnech pátrání po zmizelém Marinerovi nenašli naši odborníci v moři nic konkrétního. Dobrá, už toho necháme. Zkusíme to znovu zítra. Avšak později téže noci jsme na palubě naší potápěčské lodi Kitty Lund zjistili, jak až děsivě reálná může být záhada Bermudského trojúhelníku. Krátce po 22. hodině, když posádka odpočívala, se náhle Kitty Lund ponořila do tmy. Všechny elektrické obvody náhle zmrtvěly. Žádná světla, žádné rádiové spojení. A protože nechtěl naskočit ani záložní generátor, zastavily se i pumpy, udržující naši starou dřevěnou loď nad hladinou. Zkrátka Kitty Lund se začala potápět a neměli jsme možnost zavolat pro pomoc. Až po půlnoci dokázal kapitán Eric Smith s posádkou ručně zvednout masivní kotvu a pak nastartovat motory. Zkusím to nahodit. A po dvouhodinové plavbě západním směrem se posádka dokázala dovolat mobily pro pomoc. Zvedejte, ale opatrně. Příštího rána za úsvitu dorazila kavalérie a přivezla nám nový generátor. Po noci strávené bojem s potápějící se lodí vysílená posádka začíná nový den a všichni jsme vděční, že jsme se také nezapsali do zdejších statistik. Ano, vidím náš cíl. Na naší misi opakování letu 19 se blížíme k času, kdy poručík Taylor začal mít vážné pochybnosti, jestli jeho kompas ukazuje správně. Nyní začneme zatáčet vlevo. Přilétáváme nad velkým třmenovým ostrovem, máme za sebou asi hodinu letu, držíme se přesně plánu. Jak pokračujeme na sever, zdá se všechno v pořádku a stabilní. Obracíme na severovýchod a míříme k velkému plachtovému ostrovu, bodu, kam let 19 nikdy nedorazil. Během cesty pilot Rick Siegfried vyhlíží Velkou Bahamu, orientační bod, který kapitán Taylor už nespatřil a pozorně skleduje kompas. Co dělá váš kompas? Kompas je pevný jako skála. Neděje se s ním nic divného? Vůbec nic, ukazuje pevně jako skála. Otázkou je, zůstane kompas spolehlivý i nadále? A nebo i my ztratíme v Bermudském trojúhelníku kurz? Zdá se, že každý, kdo strávil čas v této oblasti, má nějakou historku o elektromagnetických poruchách anebo divoce se otáčejících kompasech. Vzpomínáte, jak se i náš kapitán pokoušel získat ze svých kompasů přesné údaje? Měl jsem tento kompas, ještě jeden kompas a GPSku a neshodovali se. Jestli se mi to už někdy stalo, ne. Na oblasti trojúhelníku je něco podivného. Má jedinečnou polohu na zemském globu, specifické povětrnostní podmínky, vlhkost a to způsobuje elektrické výboje. A také něco pod hladinou. Co to však může být? Věda nezná vysvětlení projevy pozorované zde lidmi, jako je Krista Brownová, instruktorka potápění z Biminy. Můj manžel a já jsme se plavili na člunu s kompasem a GPS-kou. Jenže najednou spolu přestali souhlasit. Kompas ukazoval, že jsme uhnuli o 25 stupňů a GPS, že se odchylujeme taky o 25 stupňů, jenže opačným směrem. Působila tam nějaká síla nebo energie nebo co? William Kittinger, letecký dispečer, se stal svědkem zmizení letadla a také zažil elektromagnetické odchylky jako pilot. Vystupoval jsem výš u Velké Anaguik, Port au Prince. Nakonec jsem se ocitl, odhaduji, tak asi ve 2 kilometrech. Pak se mi ale zbláznil kompas. Ještě nikdy jsem neviděl kompas takhle vyvádět. Trvalo to přibližně 5 až 10 minut. Kittinger měl ještě elektronický kompas, ten ukazoval správně. Ostatní piloti však takové štěstí neměli. Vzpomínky na strašidelné magnetické odchylky stále děsí letkyni Kerry Trenthamovou ještě roky po jejím děsivém letu. Jednou večer podnikla sólový let do Key West. Neočekávala žádné potíže. Nahoře byly opravdu vysoké mraky. A pomyslela jsem si, že všechno bude dobré. Najednou ale jako kdyby někdo přes letadlo přehodil deku a ocitla jsem se v absolutní tmě. Náhle jsem vůbec nevěděla, co letadlo dělá. Ztratila jsem nad ním kontrolu. Kerryiny přístroje se naprosto zbláznily. Ztratila horizont a nevěděla, jak navigovat.
Obklopila ji jakási hustá mlha. Nebyla jsem si jistá, jestli neletím vzhůru nohama, bokem, mířím na sever, na jih, kam vlastně. Zajistila řízení a snažila se dovolat místní letecké kontrole pro pomoc. Avšak i vysílačka nevysvětlitelně oněměla. Zkoušela jsem se spojit s letištěm radiovou frekvencí, kterou jsem do té doby používala. Snažila jsem se dovolat, ale nikdo se mi neozýval. Nakonec, po době, která se Kerry zdála jako věčnost, se objevila světla Miami. A všechny její přístroje opět začaly fungovat a ona v pořádku doletěla domů. Obklopila Kerry Trendhamovou nějaká podivná a nebezpečná mlha? Krista Brownová, instruktorka potápění na Bimini, tvrdí, že se s podobnou podivnou mlhou setkala na vodě. Asi 1,5 kilometru od pobřeží celý člun zahalila hustá mlha. Objevila se zčista jasná, jako nějaký mrak, a pak se roztáhla všude kolem nás. Bylo to velice matoucí. Najednou jsme nevěděli, kde jsme. Nebyly vidět žádné orientační body. Mlha se vytváří nad vodou, když je voda teplejší než vzduch. Ale Krista tvrdí, že takové podmínky tehdy nebyly. Bylo to strašidelné a opravdu velice podivné. Měla snad mlha nějakou elektromagnetickou složku? Mohly by být magnetické odchylky klíčem k tajemství letu 19? Poskytne nám odpověď náš let Avengeru? Za okamžik uvidíte bizarní setkání v Bermudském trojúhelníku. Zažil jsem časoprostorový skok. Zanesl mi jen 3 minuty letu od Miami. Mohlo se jednat o část tajného vládního programu? Myslím, že tady vědí o těch anomáliích mnohem víc, než přiznávají. Také nás čeká. Vůbec poprvé bude použita špičková zobrazovací technologie NASA ke hledání ztracené letky na souši. Existují solidní důkazy, že let 19 nemusel nutně přistát na moři, jak zní standardní scénář námořnictva. Mohla by neskrotitelná bažina Oukýfenouký pohltit všech 5 letadel letu 19? Bermudský trojúhelník, šokující nové záhady, pokračuje. Vysoko ve vzduchu nad obrovskou plochou Bermudského trojúhelníku pokračujeme ve sledování trasy prokletého letu 19. Nyní jsme dosáhli hranice 1,5 hodiny, kdy se 5 Avengerům začaly dít nevysvětlitelné věci. V 15.40 5. prosince 1945 piloti očekávali, že spatří Velkou Bahamu. Ale všechno, co viděli, byl jen oceán. Zřetelně vidím zemi, předpokládám, že jde o Velkou Bahamu. Je to zde jediný velký kus země. Po asi 90 minutách našeho letu nad ním přelétáváme. Nechápu, jak by někdo mohl přehlédnout Velkou Bahamu, pokud se ocitl k němu na dohled. Toto je fáze letu, kdy poručík Taylor zjistil, že se oba jeho kompasy chovají podivně a začal být zmatený. Trpěl prostorovou dezorientací? A nebo se stal obětí něčeho podivnějšího? Jedním z těch, kdo si myslí, že má klíč k tajemství Bermudského trojúhelníku, je pilot Bruce Gernon. Když letěl v roce 1974 z bahamského ostrova Andros do Miami, zažil něco, co je tak bizarní, že strávil 30 let zkoumáním. Necelých 50 kilometrů po startu vlétl do podivného mraku. Bylo na něm zvláštní, že se zdálo, že vychází přímo z moře. Neměl žádnou základnu nebo spodek, který by se dal podletět. Tak jsem vletl do něj a bylo to dost strašidelné. Byl nabitý elektřinou, ale bez srážek. Pak, tvrdí Gernon, se mraky sformovaly do podivného přesně ohraničeného tunelu a jeho to vtáhlo dovnitř. Vytvořil se podivný vír. Pomalu se otáčel proti směru hodinových ručiček. A pak jsem si všiml, že mi elektrické přístroje nefungují správně. Dokonce i magnetka kompasu se pomalu otáčela proti směru hodinových ručiček. Spojili jsme se vysílačkou s Miami. Ale oni nás nedokázali zachytit na radaru. Uběhlo několik hrozných minut a pak se rotující stěny tunelu náhle ztratily. Gernon ke svému překvapení zjistil, že se nachází přímo nad Miami Beach. Hned jsem se podíval na hodinky a zjistil, že jsem ve vzduchu jen 33 minut. Když jsem vlétl do toho tunelu, čas
a prostor se začaly měnit. Zažil jsem časoprostorový skok. Trvalo mi jen 3 minuty dostat se nad Miami. To znamená 160 kilometrů za 3 minuty. Po letech výzkumů došel Gernon k závěru, že jej obklopil jev, který nazývá elektronickou mlhou. Ta elektronická mlha má schopnost přitahovat k sobě lodě a letadla. Gernon tvrdí, že se piloti mohou v této mlze ocitnout znenadání, přilne ke strojům a vyvolává prostorovou dezorientaci. Domnívá se, že mlha způsobuje také elektromagnetické poruchy. Přístroje přestávají fungovat, piloti ztrácejí orientaci a schopnost navigace. Elektronická mlha podle něj může být tak intenzivní, že vytvoří časovou bouři vypadající jako tunel, kterým prolétl. Mnoho zmizelých lodí a letadel mohlo vstoupit do časové bouře, která byla tak prudká, že se vypařili. Gernon není sám, kdo si myslí, že v trojúhelníku dochází k narušením času a prostoru. Jednou z teorií je, že let 19 prolétl podobnou branou do jiné dimenze. Vědeckým jazykem se taková brána nazývá červí díra. Červí díra je zkrátka něco jako linka metra, jež vám umožňuje cestovat z bodu A do bodu B, aniž byste překročili rychlost světla. Dovoluje, abyste vytvořili v prostoru díru a udělali tak ohromnou zkratku ke vzdálenému místu v čase i prostoru. Michiko Kaku je fyzik na New Yorkské univerzitě. Tvrdí, že podle matematiků mohou červí díry teoreticky existovat. Zatím ale nikdo, respektive nikdo na naší planetě, nepřišel na způsob, jak je využít. Musíme otevřít mysl možnosti, že existuje civilizace o milion let vyspělejší než naše. Taková civilizace typu 3 může být schopná používat Einsteinovy rovnice, aby v podstatě ohnula prostor, otevřela v něm bránu a využila tak moci červí díry. Červí díry mohou vypadat jako temný a nepravděpodobný osud pro let 19, ale existují ještě pochybnější scénáře, včetně domněnek, že námořnictvo schválně mlží. K těm, kdo mají toto podezření, patří i rodina George Paonesi, radisty letu 19. Jeho synovec Frank si myslí, že je tu až příliš znepokojivých otázek. Nechápu, jak by po 23 lidech nezůstalo vůbec nic, dokonce ani záchranná vesta, troska letadla. Něco z vybavení, to se mi nezdá. 3 týdny po zmizení letu 19 dostala rodina Paonesi podivný telegram, jenž jim dodnes nedá spát. Telegram byl odeslán 26. prosince v 10.15 dopoledne a stojí v něm. Byli jste mylně informováni, jsem naživu, a byl podepsán Georgie. Ten telegram může znamenat jen 2 věci. Buď krutý žert, anebo důkaz o konspiraci námořnictva. A ještě malý detail. To, že její syn použil pro své jméno zdrobnělinu, přesvědčilo jeho matku, že telegram není podvrh. Tvrdila, že kdyby ho napsal někdo jiný, jistě by se nepodepsal Georgie. Teta byla až do smrti přesvědčená, že je Georgie naživu a že jde o utajování pravdy. Na telegramu je zarážející ještě něco. Byl zaslán Georgieho bratru Josephovi na adresu, kterou mimo armádu jen těžko někdo zjistil. Mohl tedy v řadách námořnictva být někdo tak krutý, že by toto považoval za dobrý žert? Jenže to, co mě mate, není jen telegram, ale i fakt, že otcovu adresu znali na mariňáckém velitelství ve Washington DC. Jedním z důvodů, proč lidé uvažují o tom, že námořnictvo může být zapojeno do záhadných zmizení v trojúhelníku, je AUTEC, přísně utajovaná základna amerického vojenského námořnictva. AUTEC je zkratka pro Atlantické podmořské testovací a vyhodnocovací středisko. Uskutečňují se zde podmořská cvičení raket a ponorek. Jsem přesvědčený, že nejde o náhodu, že americká armáda umístila AUTEC sem do Bermudského trojúhelníku. Myslím, že o zdejších anomáliích vědí daleko víc, než přiznávají. Tyto amatérské záběry ukazují nadzemní část AUTECu na ostrově Andros na Bahamách. Je umístěna jen krůček od oceánského jazyka, kde hloubka moře klesá o 1000 metrů. Tmavě modrý kanál, který vidíte, byl vybudován pro ponorky. Opakovaně jsme žádali o rozhovor s někým z AUTECu, kdo by nás v něm provedl, ale odmítli nás.
Podezření o úloze Auteku vychází z pověstí o přísně utajených elektromagnetických zkouškách námořnictva během druhé světové války. Tyto dohady se staly námětem pro film Filadelfský experiment o tajném vojenském projektu s cílem udělat lodě neviditelné. Ve filmu dojde při testech ke katastrofě. Pozor, ustupte! Pane bože! Film vychází z údajného experimentu námořnictva, ke kterému mělo dojít v roce 1940. Nazýval se projekt Duha a je zahalený tajemstvím. Nejspíš se jednalo o neohlášený vojenský projekt za války, kdy se buď pokoušeli udělat loď neviditelnou pro radary, anebo pro magnetické miny. Pokud k němu skutečně došlo, mohlo dojít k ohromnému koronálnímu účinku. Koronální fenomén je další nevysvětlenou záhadou trojúhelníku. Záblesky barevného světla na obloze jako záblesky ohlášené v době, kdy zmizel Mariner. Nemohly být lodě a letadla bez vědomí posádek zneužity k tajným pokusům prováděným Autekem? Někdo věří, že Autek je místem, kde se provádějí tajné operace a ukrývají se zde nová tajná plavidla, včetně podmořských neidentifikovaných objektů nazývaných USO. Myslím, že v Auteku ukrývají UFO a USO a že některé z nahlášených jevů pocházejí z této základny. Někdo považuje Autek za obdobu oblasti 51, protože tu také experimentují s mimozemskou vesmírnou lodí, kterou zajali. Úloha Auteku v elektromagnetických pokusech zůstává nejasná. Ale více lidí potvrzuje, že elektromagnetický fenomén existuje. Byl vyvolán v laboratořích a také náhodně, když došlo k uzamčení magnetických polí, což vyvolává velmi bizarní projevy, včetně zmizení kovových objektů. Koncem roku 1970 inženýr John Hutchinson vytvořil mimořádné magnetické víry zařízením, které si postavil v bytě. Způsobil levitaci předmětů, jako je tahle pilka nebo koště. Přinutil talíře otáčet se a mince poskakovat. Toto jsou jeho záběry, které ještě nikdo zvenčí nepotvrdil. Ale jestli je tento jev tak silný, jak vypadá, ukazuje se, že manipulace s elektromagnetickými silami může mít drastické následky a výsledky mohou vyvolat otázky o tom, co se stalo letu 19 a kdo za tím stojí. Dále nás čeká. Nemohou být záhadné geomagnetické jevy v trojúhelníku projevem zbytků dávné ztracené civilizace? Když tyto jevy energetické stanice zaktivizovaly, vyvolaly některé z bermudských fenomenů, dimenzionální přesuny, magnetické anomálie. A také našel let 19 hrob v bažinách? Alespoň jeden z odborníků si to myslí. To by vysvětlovalo, proč se na moři nenašla po pěti letadlech ani stopa. Poprvé využijeme vesmírnou technologii k pátrání po pěti ztracených letadlech v bažinách Oukí-Fenouký. Bermudský trojúhelník, šokující nové záhady, pokračuje. Objekt, který našli, má délku asi 7 metrů. Domnívám se, že tam něco je, jenže mnoho již bylo zničeno a jen těžko poznáte, že šlo o 60 let staré letadlo. Naše výprava 5 dní prohledávala dno oceánu přesně v místě, kde námořnictvo tvrdí, že se před 60 lety zřítilo záchranné letadlo. Objevili jsme na mořském dně podivný předmět. Nicméně nevypadal jako troska chybějícího letadla. Opravdu jsem přesvědčený, že se díváme na motory, které byly hodně velké. Zbývají pouhé 2 dny k průzkumu cílové oblasti a vůdce expedice David Bright nutně potřebuje nějaký nový plán. Teď víme, kde trosky nejsou, což vlastně není k zahození. Správně. Máme to nejlepší vybavení a také nejlepší dostupné informace. A nyní je na nejlepších mostcích podmořské archeologie určit místo posledního odpočinku Marinera. Víte z radaru, z jaké výšky se zřítil? Jak vysoko a jakou rychlostí letěl Mariner, když svědkové z Gaines Mill uviděli na obloze ohnivou kouli? To jsou jen 2 z otázek, které řeší náš tým. Říkali, že nenašli žádné trosky, jen olej. Nic víc než olej? Takže co to znamená, když najdeš neporušenou olejovou skvrnu s podezřením na zřícení letadla? Dobrá poznámka. Znamená to, že palivová nádrž musela zůstat neporušená, alespoň jedna. Dobrá. Podle předpokladů našich odborníků by velké kusy letadla měly dopadnout nepoškozené do vody poblíž souřadnic olejové skvrny a nejtěžší kus motory, každý o váze více než tuny, musí být stále zde.
Jen prodloužíme tyhle čáry a rozšíříme oblast pátrání. Jasně, to uděláme. Po 40 minutách se všichni shodli. Máš pravdu. Budou pátrat jižně a východně od souřadnic udaných námořnictvem a použijí vlečné sítě k pátrání po větších předmětech a v širší oblasti. Tak náš tým zdvojnásobí šance na nalezení motorů Marinera. Takže souhlasíte? Ano, to je dobrý plán. Mezitím se blížíme ke konci cesty opakující let 19, naplánovaný před 60 lety, a hledáme nějaká vodítka, která mohla zůstat na obloze. Ale náš kompas pracuje bezchybně, stejně jako všechny ostatní přístroje. Nejspíš udělám obrat nad velkým plachtovým ostrovem a provedu hezkou zatáčku doleva. Dosáhli jsme velkého plachtového ostrova. Tam už let 19 nikdy nedorazil a zamíříme zpět do Fort Lauderdale. Jsem bohužel přesvědčený, že let 19 této pozice nikdy nedosáhl. Velký plachtový ostrov je posledním orientačním bodem před Fort Lauderdalem. Tak co se přihodilo ztraceným letadlům? Na rozdíl od námořnictva, Gian Quisard nevěří, že letadla spočívají na dně oceánu. Existují přesvědčivé důkazy, že let 19 nemohl přistát do moře, jak zní oficiální verze námořnictva. V roce 1945 námořnictvo usoudilo, že letadla musela spadnout někde tady, protože podle zaměřené depeše ze 1750 se vytýčil aktuální rádius 160 kilometrů. Jenže v 19.00 radar zachytil 4 až 6 letadel poblíž Flagler Beach na pobřeží Floridy. Námořnictvo to však popírá s tím, že let 19 prostě pokračoval dál v letu na moře a nikdy nedosáhl floridského pobřeží. Nebylo přece možné let 19 nezachytit na radarech, kdyby pokračoval dál nad moře. Takže názor, že spadl do moře, je nesmyslný, protože by se musel ukázat na radaru. Jestli ale Avengery nepřistáli do moře, kam tedy zmizeli? Objevila se nová hypotéza. Za bezměsíčné noci a ve stále hustší oblačnosti mohli piloti zamířit nad pevninu a ani o tom nevědět. Existuje jen jedno místo, kde by mohli zmizet. Bažina Okefenokee. V Georgii, poblíž hranic Floridy, se na 17 čtverečních kilometrech rozkládá obrovská a bažinatá divočina Okefenokee. Jako pozůstatek původní krajiny je útočištěm mnoha ohrožených druhů a jako každá dobrá bažina i aligátorů. Může být také domovem toho, co zbylo z letu 19? 5 letadel by se tu ztratilo jako nic. Na podporu své teorie Quisard upozorňuje na další radarové hlášení z oné noci. Vzdušné velitelství ohlásilo ve 20.50 5 neidentifikovaných letadel 50 kilometrů od Brunswicku v Georgii. Tehdy se spekulace, že právě to je o něch 5 ztracených Avengerů, setkala se silnými pochybnostmi, protože se předpokládalo, že jim palivo mohlo vystačit na nejvýš do 20 hodin. Ale Quisard tvrdí, že odhady stavu paliva byly výrazně podhodnoceny, protože letadla nenesla žádné bomby a protože piloti neletěli nejvyšší rychlostí. Mohli tedy všichni doletět až do bažiny v Georgii několik set kilometrů za oblastí pátrání? Není o tom pochyb. Měli dostatek paliva a pokud zamířili na západ, klidně mohli doletět na Floridu a přiletět jí. Okefenokee se svým rozlehlým a zrádným terénem je téměř nemožné prohledat podrobně do hloubky. Ale my se pokusíme pokořit jednu z nejneproniknutelnějších pevností matky přírody. Dohodli jsme se s Digital Globe, že nám předají satelitní obrázky oblasti bažiny o rozloze 680 km čtverečních. Pak odešleme data do Marshallova střediska hvězdných letů NASA v Huntsville v Alabamě. S využitím techniky známé jako Image Processing NASA doufá, že dokáže pomocí jemných barevných odstínů v zarostlé bažině, které jsou prostým okem neviditelné, najít letadla. Nejzdravější a nejdivočejší porost se zobrazí jasně červeně. Rostliny v horším stavu způsobeném třeba rezavými troskami nebo pomalu se vsakujícími technickými tekutinami budou matně hnědé nebo bledě růžové. Pochopitelně neuvidíme dokonalý obrys letadla. To za žádných okolností. Příslovina v kyselé vodě skoroduje téměř vše. Ale zůstalo by tam tělo motoru, části trupu a části křídel. NASA rozdělí data na 300 snímků, opakovaně je bude skenovat a zpřesňovat na co nejvyšší rozlišení po více než 24 hodin.
Pokud letadla skončila v bažině, mělo by to velký dopad, protože jde o 5 letadel v bažině, jež je majetkem státu. A námořnictvo se to nikdy nedozvědělo. Dojde konečně k rozřešení jedné z největších záhad ohledně Bermudského trojúhelníku? Za okamžik ještě uvidíme. Působí v Bermudském trojúhelníku síly ze ztracené Atlantidy? Atlantida měla vysoce vyspělou techniku a jedna z jejich energetických stanic je pod vodou i zde v Bermudském trojúhelníku. A dále. Závěrečný pokus našeho mezinárodního špičkového týmu získat z Bermudského trojúhelníku alespoň malé vodítko k jeho největším záhadám. Nemůžeme využít elektroniku, když všude kolem nás šlehají blesky. Bermudský trojúhelník, šokující nové záhady, za okamžik pokračuje. Zatímco sledujeme cestu 5 ztracených Avengerů, přelétáváme nad mělkými vodami Baham, oblastí považovanou mnohými za střed mocných sil Bermudského trojúhelníku. Někteří věří, že Atlantida, pradávný kontinent ovládající mýtické síly, je pohřbený pod těmito písky a je příčinou podivného a smrtícího fenoménu Bermudského trojúhelníku. To, co spojuje Atlantidu s Bermudským trojúhelníkem, souvisí s teorií, že Atlantida měla energetické systémy, stavěla pyramidy po celém světě, měla vysoce vyspělou techniku a jedna z jejich energetických stanic je pod vodou i zde v Bermudském trojúhelníku. Jedním z nejskalnějších přívrženců existence Atlantidy byl světově proslulý jasnovidec Edgar Cayce. Ve 30. a 40. letech, dlouho předtím, než vůbec vznikl pojem Bermudský trojúhelník, předpověděl, že první kousky Atlantidy se znovu vynoří v roce 1968 nebo 69 z vod poblíž Biminy. Desetiletí po Cayceově originální předpovědi si jeden pilot při letu na Bahamy všiml řady neobvykle symetrických skal ve vodě, které až zarážejícím způsobem připomínaly pradávné stavby. Objev byl sám o sobě velmi zajímavý, ale jeho místo a načasování je fascinující. Stalo se to v roce 69, přesně podle Caseyho předpovědi, a lokalita byla Biminy. Myslím, že Biminská silnice je důkazem Atlantidy, protože její stavební kameny nepocházejí z Baham, byly sem dopraveny odjinud. Datace je přibližně před 10 000 lety. David Childers je spisovatel a odborník na dávné civilizace, včetně Atlantidy. Jsem přesvědčený, že Biminy jsou jednou z oblastí, kde se nacházela Atlantida, protože sami Bahamy mají velice mělké příbřežní vody. Geologové tvrdí, že před 10 000 lety, tedy v éře Atlantidy, byla hladina oceánu asi o 100 metrů nižší. To by z Baham učinilo minikontinent velice podobný popisům Atlantidy. Obyvatelé Biminy si nejsou jistí, že je Biminská cesta důkazem Atlantidy, ale jsou si jistí, že se u Biminy často objevují bizarní a strašidelné jevy, typické pro trojúhelník. Na Biminy se dějí divné věci, které se nedají vysvětlit. A nejen na severním a jižním ostrově, ale i ve vodách kolem Biminy. Podivné věci, které se nedají vysvětlit. Biminy se nacházejí jen 80 kilometrů východně od Floridy a jsou vstupní branou na Bahamy pro jachtaře a místem pro nadšené podmořské rybáře a potápěče. Krista Braunová tráví dny provázením turistů do zdejších vod. Jednou jsem byla severně od Biminy na výletu za delfíny. Najednou se kompas začal otáčet kolem dokola. A našli jsme delfíny. Zákazníci naskákali do vody a užívali si plavání s delfíny. Ti však náhle začali plout pryč. Všichni se vrátili zpátky do lodi a vydali se za delfíny. Kompas už fungoval zcela normálně. Netušila jsem, proč se to stalo a co se vlastně stalo. Kompas se nám zbláznil asi na 10 minut. Bylo to docela strašidelné. Magnetické poruchy jsou odtud hlášeny častěji než z jakéhokoliv jiného místa v trojúhelníku. Střelky kompasů se otáčejí sem a tam, anebo jsou naprosto nepřesné. Možná nejde jen o shodu okolností, že jedním z orientačních bodů letu 19 bylo severní pobřeží ostrova u útesů Kvočny Skuřaty, kde posádka provedla cvičné bombardování, než zmizela. Nemohl mít v záhadách trojúhelníku prsty přízrak dávné civilizace ovládající magické krystaly a energii. Rozhodl jsem se vydat se s Davidem Childersem na Biminy to prozkoumat.
Pronajali jsme si potápěčský člun, aby nás zavezl na tuto neobvyklou výpravu a vypluli jsme na prohlídku této podmořské oblasti. Vysvětlete mi, co může mít Atlantida společného s fenoménem Bermudského trojúhelníku. Mluvíme-li o Atlantidě, musíme si uvědomit, že tato civilizace existovala před 10 000 lety a budovala nejen silnice, mosty a přístavy, ale také tyto gigantické pyramidy, energetické stanice. Tyto stavby jsou nyní pod vodou a příležitostně se probouzejí k činnosti. A když jsou tyto gigantické atlantské energetické stanice aktivní, vytvářejí některé z bermudských jevů. Jde o dimenzionální posun, magnetické anomálie. Kompas začne otáčet a zblázní se. Vysílačka vám skolabuje. Dokonce, i když se jen díváte, oceán a všechno ostatní náhle vypadá jinak. 5 metrů pod hladinou se nachází proslulá bermudská silnice, řada pravouhlých velkých kamenů a častou otázkou je, jestli jsou dílem lidské ruky a nepocházejí ze ztraceného města Atlantidy. Chceme se ponořit a zjistit to. Dobrá, jsem připraven. Připraven? Tak co? Skočíme tam po zádech? Jo. Potopili jsme se s Davidem ke kamenům a hledáme nějaké známky toho, že je vyrobila lidská ruka. Geologové tvrdí, že kvádry jsou jen kameny ohlazené příbojem a písek, který za stovky let takto stvrdl, ale jejich umístění je podezřele symetrické. Když tyto kameny zkoumali geologové, laboratorní výsledky byly nejednoznačné. Všechny staré kameny jsou přírodního původu, takže testování jejich stáří nemůže nic dokázat, ani pro, ani proti. Jedině stopy po nástrojích by mohly dokázat, že silnice je dílem lidských rukou. Pro lepší pohled na kameny se David potápí hlouběji. Tvrdí, že vědecká komunita váhá uvěřit pravdě, protože by tím postavila současné pojetí dějin na hlavu. Jestli se prokáže, že je Biminská silnice dílem lidských rukou, zásadně by to změnilo akademický pohled na dějiny lidstva, na minulost a civilizaci vůbec. Moderní věda se stále snaží získat uspokojivé odpovědi ohledně původu Biminské silnice. Vzhledem k předpovědím Edgara Caseyho jsme oslovili vědmu Judy Cully, abychom zjistili, co si myslí o spojení mezi Atlantidou a Biminskou silnicí. Cítím energii města. Cítím jeho rozlehlost. Je obrovské, strašně obrovské. Cítím velkou energii krystalů. Judy tvrdí, že mytologické krystaly Atlantidy jsou skutečně katalyzátory nevysvětlitelných zmizení v trojúhelníku. Leží na boku a slunce je v určitých intervalech aktivuje. A když je aktivuje a oni se sladí na jisté frekvenci, otevře se brána a ta někdy zachytí lidi, kteří jí projdou. A ti pak žijí v jiné dimenzi, která je jen frekvenci od nás. Místní lidé tvrdí, že 48 kilometrů východně odtud je jeden z těchto portálů, ten, o kterém říkají, že jim prošel let 19. Tvrdí také, že potápění ve zdejších vodách je strašidelné. Voda je vždy zakalená, dokonce i když by měla být čirá. Na světě existuje několik vírových oblastí, které jsou portály do jiných dimenzí. A jedna z nich je zřejmě tady na Bahamách. Pohltil let 19 takovýto vír? Nasál je do jiné dimenze? Pokud ano, nemáme šanci najít zmizelá letadla. Ještě nás čeká jedna z posledních šancí prolomit šifru Bermudského trojúhelníku. Řekněte Davidovi, že v bouři nehodlám pokračovat. Ale trojúhelník se nechce vzdát svých tajemství snadno. Závěť Bermudského trojúhelníku. Šokující nové záhady již za chvíli. Ať už se před 60 lety Avengerům nad těmito vodami přihodilo cokoliv, nepřihodilo se to nám. Na rozdíl od pilotů, kteří zmizeli v prosinci roku 45, pilot Rick Siegfried 2,5 hodiny po startu spatřil blížící se pobřeží Floridy. Možná jsme se dostali nad pevnou zem, ale ohledně dotírajících otázek o tom, co se přihodilo ve vzduchu tehdy v noci v 45. jsme žádnou pevnou půdu nenalezli.
Letět celou dobu ve 300 metrech ve stejném letadle a stejnou trasou jako let 19 byla zajímavá zkušenost. Vše proběhlo úspěšně. Dokončili jsme let, což oni bohužel neměli příležitost udělat. A co hypotéza, že let 19 havaroval v georgijské bažině Okefenokee? Po pečlivé prohlídce cílové oblasti bažin jsme ani s nejlepší dostupnou technologií nedokázali na tuto otázku uspokojivě odpovědět. Možnost, že osudný let 19 skončil zde, zůstává plně otevřená. Ale prozatím tajemství toho, jestli zde letadla skutečně jsou, bažina nevydala. A nakonec nepříznivé počasí donutilo náš elitní tým vědců zanechat pátrání po zmizelém Marinerovi. V bouři nemůžeme pokračovat, musíme odtud ihned zmizet. To je moje poslední slovo. Po 6 dnech na moři a průzkumu 13 čtverečních kilometrů oceánu okolo naposledy ohlášených souřadnic Martina Marinera jsme neobjevili nic konkrétního. Osud Marinera se stal ještě větší záhadou a trojúhelník odmítl vydat další ze svých tajemství. Blíží se k vám hodně silná bouře, prudké přehánky s enormním počtem blesků. Nevylučujeme ani vznik tornád nad mořem. Nenašli jsme Marinera, protože námořnictvo udělalo při zaznamenávání souřadnic chybu, anebo jsme ho nenašli, protože tu nikdy ani nebyl. Teď je to o to větší záhada. Možná prostě odletěl do vesmíru. Pro rodiny mužů, kteří zmizeli oné prosincové noci před 60 lety, také nic neskončilo. Jen se obnovil zájem o osud těch hezkých mladých mužů, kteří na nás hledí ze starých fotografií. Přáli jsme si, abyste dokázali něco najít a vysvětlit, co se stalo. Ale když teď říkáte, že jste nenašli nic v okruhu 13 kilometrů, tak kde vlastně je? Nemyslím si, že by se otevřela nějaká prázdnota a pohltila je. Ale co ten podivný telegram, který dostala rodina Paonesových týdny po zmizení letu 19? Jak jinak by se dala ještě vysvětlit navzájem podivná a vzájemně propojená síť zmizení v této části světa? Slyšel jsem spoustu teorií, ale žádná z nich neuspokojila mou zvědavost. Co se stalo se všemi těmi lidmi v letadlech a lodích? Je možné, jak se mnozí domnívají, že tu působí nějaké nevídané a jinde se nevyskytující síly? Síly, které ničí hmotu anebo teleportují lidi a jejich nejpokročilejší techniku do jiných dimenzí? V této oblasti se rozhodně děje něco divného. Věřím, že síla působící v trojúhelníku je stejně tak výbojová jako elektřina. A až se jednou naučíme, jak ji bezpečně ovládat, dokážeme se jí pomocí cestovat i ke vzdáleným hvězdám. Možnosti jsou nepřeberné a potenciál obrovský. Jedna věc je však jistá. I při mobilizaci nejlepší dostupné vědy a techniky začátku 21. století zůstává záhada Bermudského trojúhelníku taková, jaká vždy bývala, nerozluštitelná. A pokud tato záhada bude někdy rozluštěna, nejspíš se to podaří až nějaké z příštích generací. A do té doby se na zdejší vody můžeme jen dívat a žasnout. České znění připravili Zbyšek Pantůček, Milan Slepička, Pavel Bondra, Bohuslav Kalva, Pavel Šrom, Stanislava Jachnická, Zdeněk Hofman, Milan Blažek, Alena Kolerová, Jana Janoušková, Jaroslav Richter, Tomáš Tintěra. Ve studiu Espro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2009.